Jsme všichni nebo ještě někdo chybí? A myslíš, že to je jako trvanlivější, že to je bytelnější? To neodřeš to, vidíš to na nějakým místě, který se může odřít. Čas. No jak jinak, veď budu jít. Málo plynu, to já poznám. No, to je to náplň, že má lehký auto, no. Ty zlomím nohu, než bych to bylo. Jsou to mladý kluci a ve Škodovce v nemocenská je vysoká. To ze mě nevidí nikdo. Vodka se to hrne. Jo. Odej. No, těžký nahoře, je těžký. Já myslím, že to hodí na hlad. A on furt ještě staví, nebo už má to. Jo, tam se vejde. Sáskená, ano, ta správná. Máš kolo zleva. Pěkný, pěkný manévr. Málo vík, já mám málo výkonu. A tam máš tu 27. Ty gumy už nevyjedou ani prd. Já to skoro vyjel, no. No, ty úplně na pohodu. Jsou dny, kdy to vyjedeš, on je hodně na vlhkosti a na tom, jak je to mokrý. Teď se na to kápnu, blbá vlhkost, nejde to vyjet. Už no, jasný, ty jo. O, je tam. Drn, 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 drn. Jdeš, kurde, to dobrý. Jsi tam, vše pohoda. Ale jestli tam se dostaneš dál, víš? Jestli ty gumy bortě nějak nic. A nevím, jestli ten šutr objedete. Nevím, jestli se dá, já ho objel. Neříkají, že tam jde. To. Ale teď ještě, když tam stojíš, tak já to zkusím projet nahoru, ale tady se možná převrátí. Strach, že se vylejou ty sudy s tím rumem. Prosím, má dobře zazátkovaný. Tak se líbí, tohle je daleko hezčí. Já si pak dolů. To je ten, já jsem ho chtěl ještě ten den a CZŠčko mi ho přivezlo domů. A od kruši není vůbec nic. Ona ne, ale ty jo. Že ty musíš všechno komentovat, jí? Já už včera mě lákal, ale já byl včera prepitý a prejásaný a celý odpoledne jsem prochlastal. Prochlápal. Já už to nedávám, tyjo. A jo. To je brouku. To je chrobáčík. To je pavouk. To je pavouk. Thank you.
seš ty vole, co to se při... Ono má přes 70. To mi zvedá předy. Jak jako může prudit? Já jsem si vědol ve diskuzi, ty vole, to bylo na několik dní jsme si psali. Já vím, by to bylo. Jak je hodně, a to jsem taky dobilové někdy. Jo! Ale jsem tam. Já jsem mu za něj škubnul někdo tady. Jo, tady ale na to, že to je těžký, tak to docela krásně. No, tam někde vidět. Tam někde, jak je ten. No, vidíš. On to vyleze. No, drž si to stranou, radši to dostat. Kompresor nemáš, víš? Asi jo, no. Ale jeli, víš to, to je jenom parádička. Salto, jo. Doslovně Ha ha ha.